A všichni diváci, dneska jsem, teďka jsem před chvílí přijel na rybářský tábor. Tam, jak asi moc nevidíte, je rybník. Je v něm prej hodně kapru, nějaký amuři, štiky. Tak uvidíme, jestli tady něco pochytáme. Budu tady tři noci, takže snad něco chytíme. Takže už nám zbývá bohužel jenom pár hodin rybolovů, tak jdeme nahodit pruty a snad něco přijde. To je hezký nához. Tak máš kapra? Chceš utáhnout brzdu? Jo. Máš ji utáčenou? Utáhnu si brzdu. Je tam kapr. Bude mít něco okolo půl metru, doufáme. Teda, jestli moc odvéš. Tak já mu ho podeberu. Už bude tady. Já ti sáhnu tenhle splavek. A vypadá to na kapříka. Je tam. Hezký kapříček. A potom si ho dáme na talíř. Tenhle nebude na talíř, tady se chytá pust. To jsou naše, ty jsou moje červy. Ty jsou jim ukradl. Máte venku? Jo, trošku ní. Tak tohle byl kapřík 40 cm. Tak doufejme, že přijde další. No. Jo. Jo. Pojď, podběrák, přinesl někdo. To bylo nějaký miminko.
Bo to vůbec nebude kapr. Jsem upřímně zvědavý, co to bude za rybu. Tak je to cejn? Jo, je to cejn. Velký docela, ne? Chci jo, je to velký cejn. O, tak... Tak tohle je lopata jako cejn. Je tam? Utáhni. Tak tohle je něco. Takový je cejna, jsem dlouho neviděl. To je lopata jako cejn. Cejn, cejn. Cejn. Ale pobro. Ceníko. Cejn. Ale musím tady pozbírat tohle. A pak si nafilmuji to cejna. Tak to má pěkný. Že mám ho změřit? Jo. Já? Na kolik? Počkej, tohle je zhruba 10. O. A na to druhé taky brala. Podle mě... Máš to oboje venku. Zabrala na tohle? Děkuju. No a 44, pěkný. Viděl jsem 49, to je takový miminko, no miminko mi tomu neříkal, ale jdeme napustit. Dobrá je teplička. Ryba, jedám. Hej, je tam. Tak tohle bylo něco, tohle je epický souboj mezi rybou a mužem. No, no comment. Někoho to podebral. Já to přehodím. Pozor, tady je druhý. A, jo, to se nepovedlo. Sorry. Je to tady všechno domotané a bude to kapr. Je tam i tenhle. Pak to rozmotáme a jenom ho podeberu. Vypni ho tady. Tak. Tohle bylo totálně všechno domotaný, ale máme ho konečně tady. Počká tady na toho, kdo ho chytil. Jdeme ho vypustit. A už druhý kapr. Já se bráním. Splávek, tak to je něco. Povol to. Ještě, to je úplně takhle. To je velký. Je tam. Ruky ale mě vidíte úplně, úplný ho... No, úplný prd, ale... Je tady kapr na splávek. Kámo, netahej za to! Ach jo. Tak tady je kapr, kterýho jsme vytáhli na splávek, na navazec, nevím, na 2-3 kila. Takže to je pěkný. Na to je to pěkná ryba, tak ho pustíme zpátky do vody. Tak tady jsem chytil malýho ježdíka. Je to můj první ježdík v životě, tak ho už nebudem trápit a jdem pustit.